Tak čau všem. Dlouho jsem se neozval, tak si myslím, že dlužím nějaký video pokračování mýho příběhu. Jak vidíte, tak ležím zase někde v nemocnici. Ten důvod je, že posledních několik týdnů vlastně jsem neměl žádný moc velký pokrok. Ve flexi jsem se prakticky zasek a nemohl jsem přejít přes těch 95 stupňů, kde ta noha opravdu jakoby byla schopná udělat větší flexi, ale většinou se pak vrátila zpátky. A prostě těch 95 stupňů je pro mě málo na takovéto běžné fungování nebo o něco více než běžné používání. No, tak jsme to probírali s doktorem a doktor prostě mi navrhl, že fyzioterapie nefungovala. Nebyli jsme schopni prostě přejít přes tu větší flexi. Tak mi navrhl vlastně takzvaný redress. Je to násilné ohnutí nohy v anestezii. Takže včera jsem nastoupil zase na oblovku, nebo předevčírem, včera ráno jsem měl zákrok. Panu doktorovi se podařilo ohnout koleno, respektive patu, až vlastně k zadku pod tou narkózou. Ale umíte si představit, že samozřejmě potom, když se probudíte, tak to není úplně jako příjemný. A hlavně to horší vás čeká, protože potřebujete vlastně, že on dosah, já nevím, 135 stupňů. A dosah to tím, že vlastně jakoby tam naštěstí nic neutrh teda, ale nebo respektive redress je, že on jakoby uvolní ty srůsty. Jo? On vlastně jako, že tím, jak se vám to hojí, tak se tam různě udělají srůsty, to koleno se jinak trošku vytvaruje a potom zkrátí se všechny ty šlachy a svaly. A vlastně pak je problém s tím ohnutím nebo s tím protažením. Jo? Takže při tom redressu prostě on to ohne, ale potom vás vlastně čeká několik zase dnů, týdnů respektive, abyste udrželi vlastně ten rozsah. Jo? To znamená, jak to vypadá, že vždycky před každým cvičením vlastně před každým cvičením dostanete prášky nebo prostě proti bolesti, no, a cvičí se. Jo. Ta rehabilitace je hodně intenzivní. A znovu se snaží přiblížit vlastně při tom ohnutí té nohy prostě k těm stupňům, které jsem zmínil. To už samozřejmě nejde, ale dneska se dostala fyzioterapeutka k nějakým 120 stupňům. Ale to už jsem fakt jako hryzal do postele. Jo, jako já bych byl, nebo úspěch by byl, kdybych se dostal na nějakých těch 120, 115 klidně, 120. A to by mi stačilo úplně v pohodě. No, takže vyhlídka je taková, že bych měl jít asi v pátek domů. A od pátku zase cvičit doma, takže zase nějaký rehabilitace a možná si půjčím motodlahu, to ještě nevím úplně. Musím rozmyslet. Že motodlaha je vlastně do 120 stupňů a já ji dosáhnu 120 stupňů teďka. Jo, na té motodlaze je to trošku něco jiného než v té realitě. Jo. Takže ta motodlaha vám mě teďka už jakoby nedává tolik. Jo. Tak, no já se asi zase ozvu, takže jenom jsem chtěl informovat, že momentálně jsem zase v nemocnici a znovu a si procházím peklem, jinak to koleno vypadá teďka takhle. No, asi to není nic hroznýho, ale samozřejmě nateklý je, že jo? A jsou podrážděný všechny ty vlákna, že jo, svalový, a ty šlachy se napínají na 100%, jo? Takže samozřejmě příjemný to není. No. Tak to je asi všecko za mě a já zase teďka natočím častěji.
Čau.